Čau, já jsem Libor a vítám vás u dalšího videa na kanále Hokej netradičně. No a dneska to nebude další nějaký rozbor, nějaký vážný video o vážných hokejových věcech, ale dneska to bude takové chillovější, pohodovější a v klidu si pokecáme, protože se podíváme na vaše dotazy a na moje odpovědi. Takže se pohodlně usaďte a my se na to jdeme hned vrhnout. Na Instagram jsem vám dneska ráno, respektive včera ráno, dával post na story s tím, že se mě můžete ptát na různé otázky, takže budu brát dotazy z Instagramu, které jste tam napsali, měli jste na to vlastně celý den, takže doufám, že tam bude něco zajímavého. Každopádně pokud by vás podobná taková kecací oddechová série zajímala, nebo taková videa, tak bychom mohli tato videa dělat ne pravidelněji, ale trošku častěji, že třeba jednou za měsíc, jednou za dva měsíce bychom se takhle sedli a odpověděli na vaše dotazy, takže napište mi do komentářů, co si o tom myslíte. Já si myslím, že jednou za čas je takový pokec docela fajn, takže mi napište, co si o tom myslíte. No nic, jdeme na ty otázky, takže Martin se ptá, bude ještě pokračovat hokejový milionář? Dobrý dotaz, každopádně nevím, no, dali jsme od toho trošku ruce pryč a vlastně v zimě jsme to chtěli obnovit, už jsme sháněli i potenciální hosty, ale nějak se toho trošku jako sešlo a nedostali jsme se k tomu, takže upřímně nevím, jak to bude pokračovat. Každopádně napište mi do komentářů, jestli byste chtěli hokejového milionáře zpátky, jestli o to vůbec bude zájem, protože vyšly vlastně pouze dvě epizody a měli dobrá čísla, ale už je to taky dva roky zpátky, takže napište mi, jestli byste se ještě chtěli podívat na další díly. Chystáte nějakou novou sérii? Teď během sezóny je těch aktuálních věcí tolik, že úplně nic asi nechystáme, nebo aspoň za mě, možná Marek něco chystá, ale blíží se léto, blíží se off-season, kdy vlastně všechny hokejové ligy skončí a bude pauza, takže v tom období určitě bude čas a bude prostor na to se věnovat i jiným tématům. Takže během té off-season určitě nějakou sérii vymyslíme. Myslím, že vlastně každý léto to vždycky nějak jako obzvláštníme. Jeden rok jsme vlastně měli přímo sérii off-season a pak jsme tvořili různá další videa, takže něco asi vymyslíme. Každopádně pokud máš ty třeba nějaký návrh, co bychom ještě mohli natočit a co netočíme, tak mi to určitě dej vědět do komentářů. Já si nevím ani představit, že Slovan Bratislava bude v české extralize. Veď to nejde, aby tam byli. Já si to docela představit asi dokážu a za mě by to bylo docela fajn. Vlastně, co se týče nějaké vzdálenosti, tak vlastně Bratislava je od Česka kousek, že jo? Vzpamatuju, když jsem jel z Brna do Bratislavy nedávno, to už tak rok zpátky, tak jsem se jel snad jako hoďku a půl vlakem a je to z Česka vlastně kousek, je to fakt jako v dojezdové vzdálenosti, takže v tomhle by problém nebyl. A co se týče dalších věcí, tak víme, že asi, nebo víme, aspoň myslím si to, že v Bratislavě jsou peníze dobrý v hokejovém klubu, takže si myslím, že by to zvládli i dobře ufinancovat a myslím si, že by to bylo zajímavé okořenění té české extraligy a bylo by to moc fajn. Samozřejmě záleží, jak na tom by byli výkonnostně, asi s tímhle kádrem by toho asi moc neuhráli. Jak říkali sami představitelé, nechtějí hrát okolo 10. místa, chtějí prostě vyhrávat, takže záleží, jak by na tom byli výkonnostně. Každopádně úplně si dokážu představit, nebo strašně bych se těšil na takový zápas Komety proti Slovanu, nebo klidně Sparta proti Slovanu. Myslím si, že by to bylo skvělý okořenění té ligy a mohlo by to být jako hodně zajímavý, takže za mě by to bylo fajn, já si to představit dokážu. Budete otvárat balíčky zo slovenské typu z extraligy? Nejspíš ne, protože ze Sportzu jsme domluvili na spolupráci hlavně u té české extraligy, takže kluci nám vlastně posílají balíčky, my je otvíráme. Teď vlastně nedávno, minulý týden nám došly balíčky z té nové série, z té druhé, takže už jsem vám točil unboxing, ale nebude z toho samostatné video, ale dáme to pouze do nějakého videa o extralize, které už taky chystáme. Vlastně čekáme pouze na dokončení semifinálových sérií a potom uděláme nějaký souhrn playoff a zároveň predikci na finále extraligy. A do toho tam dáme nějaký ústřížek právě i z toho unboxingu. Padly nám docela pěkné karty, ukázal bych vám je, ale nechám vám to asi až na to video. Každopádně
Ještě když jsme u těch karet, tak pro vás připravujeme i soutěž o ty kartičky, protože já upřímně nejsem žádný extra hokejový sběratel těch kartiček a mám jich docela hodně od kluků ze Sportzu, takže pro vás na Instagramu připravíme nějakou soutěž. Hokejku Edišalého asi úplně prodávat nebudu, ale nějaké zajímavé kousky tam určitě budou. Nebo prodávat. Dávat do soutěže samozřejmě. Jaký je tvůj největší hokejový zážitek, se ptá Kristýna. Tak já upřímně jsem takhle jako na nějakých reprezentačních zápasech nebo na mistrovství světa nebyl. Ani vlastně jsem neviděl žádný finále, ani jako extraligy a takhle, takže z tohoto pohledu nic. Pro mě je určitě největším zážitkem, když jsem se mohl tuto zimu podívat s národním týmem žen do Švédska, do města Angelholm, kde se hrál turnaj Evropské hokejové tour, kde tam vlastně hráli Finky, Švédky, Němky a právě Češky. Tak jsem vlastně na týden s nimi v tom Angelholmu byl a podíval jsem se tam na tamní arény, podíval jsem se na jejich zápasy a za mě to byl asi největší hokejový zážitek, protože celkově Skandinávii jako země jako miluju a ten hokej je tam taky braný trošku jako jinak než tady zase v Česku a pro mě to byl opravdu skvělý zážitek. Mohl jsem se podívat na vlastně arénu hokejového týmu Regle Angelholm, takže to za mě bylo úplně skvělý. Každopádně už brzo asi ty zážitky budou ještě lepší, protože se blíží mistrovství světa v hokeji 2023 ve Finsku a v Rize. A právě v Rize budu jako novinář, takže myslím si, že tenhle zážitek, myslím si, že z toho se stane asi největší hokejový zážitek, ale uvidíme, jak to nakonec proběhne. Honza se ptá, jak tipujete naše reprezentace Slovensko a Česko na mistrovství světa v hokeji. Myslím si, že to je otázka hodně jako brzo, na kterou se nedá úplně odpovídat, protože sami nevíme, jak ty týmy vlastně budou vypadat a neví to vlastně ani ty realizační týmy, jelikož bude hodně záležet na tom, kdo přijede ze zámoří, kdo pak ještě vypadne z playoff, jak se to celý poskládá, takže já upřímně žádný tipy zatím dávat nebudu, protože je strašně brzo a nějaké odhady se podle mě budou moci dávat až po českých hokejových hrách, které jsou na programu na přelomu dubna a května, tuším. Takže na tom turnaji už budeme moct říct vlastně, jak by to mohlo vypadat na tom mistrovství, ale teď je ještě hodně brzo. Co máte společného s Prážou a fotbal netradičně? Taková otázka se tady vyskytuje hodněkrát. Měl jsem tady asi 4 podobné, taky ohledně Práži a fotbalu. Je to naprosto jednoduchý. Vlastně s nimi nemáme společného už nic. Jde o to, že vlastně Práža a Vilko založili fotbal netradičně a ten projekt se jako nějak vyvíjel, dařilo se mu, měl dobrá čísla a kluci to chtěli expandovat i na další sporty. A samozřejmě druhý nejsledovanější sport po světě asi u nás je vlastně všeobecně hokej. Takže hledali někoho, kdo si vezme pod palec hokejový projekt, to byl právě Marek. Takže ten vlastně vybudoval hokej netradičně, já vedle něho. A kluci vlastně, kromě toho, že nás jakoby založili, vytvořili nás a točíme jakoby pod jejich značkou netradičně, tak jinak vlastně s námi nemají nic společného. Vlastně do tvorby videí nějak nezasahují, ale jakoby děláme to pod jejich projektem, takže oni jsou takový jako zakladatelé. Takže to je to, co máme společného s Prážou a to je ten důvod, proč ho máme všude v popiscích a tak dále a tak dále. Jak se dostat na pozici redaktora nebo podobné pozice v klubu, jako je třeba Kometa? Tak vlastně sami kluby většinou na svých sociálních sítích občas dávají nějaké příspěvky, že hledají redaktora nebo hledají někoho na sociální sítě. Vlastně rok a půl zpátky nebo dva to tam dávala Kometa, díky tomu jsem se dostal já do redakce. Tak nedávno jsem třeba viděl, že Motor České Budějovice to tam dával a určitě i další kluby. Každopádně dá se tam určitě dostat i bez toho, pokud máš dobré kontakty. A nebo se prostě musíš ptát, musíš ukázat, co umíš, ukázat svoji práci a věřím, že i bez tady těch nějakých inzerátů se tam dokážeš dostat. Takže, jak se říká, holá huba, líná huba, holí neštěstí, tak. Takže prostě ptát se a získávat kontakty a věřím, že se ti to povede, pokud je to taky tvůj cíl. Kdo si myslí, že vyhraje typo z extraligu? Je tady hodně otázek na slovenské soutěže hokejové, aj tu nejvyšší, tu nižší. Každopádně odpovím jenom na tuhle otázku a to tím způsobem, že slovenskou ligu
prostě nesleduji. Nemám na to čas, sleduju NHL, sleduju mezinárodní hokej, sleduju Tipsport Extraligu a nemám ještě čas sledovat slovenskou Extraligu. A upřímně, i kdybych měl, tak bych asi nesledoval, protože mě to nic moc neříká. Vlastně, když si to vezmete, taky vy Slováci asi úplně nesledujete naši Extraligu, takže snad to chápete. Nemám k těm klubům žádný vztah, takže to prostě nesleduji. Bude ještě nějaká herná NHL série? To je otázka asi spíš na Marka, jelikož já nemám ani žádnou konzoli, takže můžu maximálně hrát tak NHL 09 a natáčet it pro vás. A to asi by nebylo nic extra. Nebo jo, chcete sérii z NHL 09? Napište mi to do komentářů. Takže to určitě asi spíš směřuji na Marka, každopádně vlastně Marek streamuje z té svojí kariéry, takže určitě content z herní série NHL bude, ale od Marka. Bude někdy moment, kdy nebudeš mít tolik práce? Nemyslím to zle, ale jen mě ty videa baví a když nevyjde třeba v kostce, tak jsem smutnej. Já doufám, že už to bude pravidelně. Vím, že moje pravidelnost videí není úplně jako vzorová, ale musíte si prostě uvědomit, že to není jediný, co dělám ve svém životě a není to jenom tak, že sedím u kompu a točím pro vás videa a je to časově náročný. Takže tak, každopádně budu se snažit, aby ty videa už byly co nejpravidelněji. Teď vlastně na jaře už skončily některé sporty, o které jsem se taky staral a vytvářel jsem nějaký obsah. Takže toho času je víc a vlastně až potom zmizí úplně všechny série, i teda série soutěže skončí, tak toho času bude ještě víc, takže bude ještě víc videí ode mě. Takže určitě budu se snažit. Kdo podle vás letos vyhraje Stanley Cup? Tak tady je odpověď naprosto jasná a bude to Carolina Hurricanes. Určitě. Co budete rozoberat u podcastu Pivka? Dobrá otázka, už se nám tady kříží dva projekty, ještě náš podcastek hokejovej. Každopádně budeme opět rozebírat to aktuální, co se v hokejovém světě stalo. Takže máme tam už pár připravených témat. Vlastně dneska v den vydání pro vás točíme další epizodu. Pak to pro vás budeme se snažit připravit asi na čtvrtek, bych řekl, že ve čtvrtek bude další epizoda podcastu a jak jsem říkal, prostě aktuální věci, co se v hokejovém světě stanou. Mázlin kvalitu, aby se vrátil do extraligy, těžko říct, v letošní sezóně ten začátek sezóny byl jako katastrofální od nich, pak se do toho jako nějak dostali a v playoff zapli úplně jako jiný mod, takže jde vidět, že v tom kádru ta síla je. No a mají proti sobě v baráži Kladno, který teď asi 40 dnů nehrálo, takže šance tam určitě je a je v tom ten hokej krásný, že se vlastně může stát cokoliv, takže jsem hodně zvědavý na baráž, určitě se na ní podívám a jestli teda má kvalitu zlý na to, aby se vrátil, s tím, co předvedl v playoff, asi jo, ale uvidíme, jak byla letos velká ta propast mezi tou extraligou a mezi tou šance ligou. A to nám napoví ještě zápasy právě baráže. Proč vlastně fandíš Caroline? To je zajímavá otázka a já sám bych na ní rád znal odpověď. Ne, jako je to takový komplikovaný. Já když jsem začínal sledovat NHL, tak jsem byl malej a fandil jsem. Sledoval jsem hodně Philadelphia, protože tam byl Kuba Voráček, takže jsem je hodně sledoval, ale nebyl to nějak jako oblíbený klub, jenom jsem je prostě rád sledoval. No a potom v nějakým momentu jsem si prostě říkal, jak všichni měli oblíbený kluby, tak si říkám, hej, musím si najít nějaký klub, kterýmu budu fandit, jo, koupím si prostě dres a budu mega OG fanoušek, no. A nějak v té době se mě prostě líbila celkově identita Caroliny, prostě mám strašně rád kombinaci černé a červené barvy, to jsou prostě jejich klubové barvy, takže to se mi strašně líbilo, líbil se mi prostě ten hurikán, že to bylo takový něco netradičního, to logo je pěkný, jednoduchý, takže asi kvůli té vizuální stránce jsem jim začal fandit. Potom vlastně po nějaké době tam ještě přišel do branky Peťa Mrázek, kterého jsem měl taky strašně rád, mám ho rád do dneška a asi i díky němu se mě ještě víc jako prohloubil ten vztah k tomu klubu, že jsem začal jako vstávat už v noci a dívat se na ty zápasy. Ale asi prvotně celkově prostě kvůli té identitě toho klubu, jak se prezentuje, kvůli tomu designu. A takže to jako nemá žádný nějaký důvod, jako nějakýho hráče nebo nějakých úspěchů. Je to prostě jednoduchý, líbily se mi barvy a logo.
Měl být Juraj Slavkovský jednička na draftu? Vím, že tohle odpovědí asi urazím všechny slovenské fanoušky a okamžitě vypnou toto video, ale za mě asi prostě ne. Vím, že tak se mi to hodí, když je zraněný a nehraje, tak se mi dobře říká takové věci a já vůbec nezhazuju Juraje Slavkovského, já mu fandím, já ho mám rád, ale prostě si myslím, že asi neměl být draftovou jedničkou. A vím, že mě tak sežerete v komentářích a taky se můžu plést a Juraj mi to už příští sezóně ukáže pěkně a já bych mu to moc přál. Já doufám, že udělá skvělou kariéru, ale zatím si prostě myslím, že jedničkou neměl být. Jak hodnotíš dosavadní semifinále Extraligy? Musím říct, že i přesto, že tam není můj klub, který mu fandím, což je Kometa, tak si to semifinále poměrně užívám a to překvapivě, hlavně sérii Pardubic s Třincem, protože ta je fakt skvělá. A není to jako skvělý z toho pohledu, že by to byl nějaký úplně nádherný hokej na sledování, ale fakt to jako prožívám normálně, protože nemám moc rád Pardubice. A strašně mě zaujal Třinec svým ryze defenzivním prostě betonem, který hraje. A strašně ty zápasy mě baví v tom prostě vidět ty Pardubice bušit na toho Ondru Kacetla, ten prostě nepouští ty góly nic. A pak si Třinec vyjede na jeden protiútok a dá gól prostě. Jako fakt tu sérii prožívám a strašně obdivuju ten hokej normálně, co hraje Třinec, protože souhlasím s tím, že je to nekoukatelný. Ale je to extrémně funkční a prostě z nějakého důvodu mě to strašně baví, já nevím proč. A druhá série Hradec Vítkovice, tam jsem to maličko přál Vítkovicím, ale úplně se jim nedaří, vlastně teď v době, kdy to natáčím, tak je to dneska 2-2 ten zápas. A možná už to dohrálo, nevím, nebudu se na to dívat, teď prostě točíme videjko. Každopádně na tu sérii jsem se moc nedíval, viděl jsem asi jeden, dva zápasy, ale asi je to taky pěkný hokej, ale trošku mě mrzí, no, že těm Vítkám se úplně nedaří. Ale co už. Jakou myslíš, že mají budoucnost defenzivní obránci v NHL? Asi docela špatnou, nebo špatnou z toho pohledu, že jich bude míň a míň, ale myslím si, jako, že nevymřou, jako, že nevymizí úplně z toho hokejového světa, ale bude jich prostě míň. A na druhou stranu, když vidíte v dnešní době ty extrémně ofenzivní obránce, tak prostě vedle nich pořád musí být nějaký dříč, který to tam odmaká a bude i bránit. Nebude jich už tolik, bude jich prostě míň a míň asi, ale budou. A jako varianta, že by nebyly, tak ten hokej by se musel přetransformovat opravdu hodně, že by to muselo být jako fakt jenom čirý ofenzivní peklo a to si myslím, že až tak daleko to zase nezajde a pokud jo, tak jsme od toho ještě jako hodně daleko, takže. Edmonton vítěz Stanley Cupu? Určitě ne, brácho. Kdo posílí Karlovy Vary? Tak měl by to být Dominik Frodl do branky, takže skvělá posila mezi tři tyče. A z dalších má tam by ten Švéd, ne? Myslím do útoku. Švéd, Finn, nevím. Někde jsem to četl, ale moc nevím. A dál... Dál o ničem nevím, extra se o Vary nezajímám, takže jenom z toho, co jsem jako četl nějaký články, tak tady říkám. Tvůj nejméně oblíbený tým NHL? Skvělá otázka. Jich je asi víc, ale asi úplně jako nejméně rád, nebo jako nejvíc nesnáším Boston, prostě to se o mě ví. Prostě nemůžu ten klub vystát, nevím, není mi absolutně sympatický, nemám ho prostě rád. Ale jsou tam samozřejmě i další, no. Nemám rád Pittsburgh třeba, to je mi jako fakt extrémně nesympatický tým, neměl jsem ho nikdy moc rád a potom ještě třeba Anaheim, jo, takže to je asi jako taková trojice klubů NHL, který fakt nemám rád a fakt jako nesleduju je, nefandím jim a tak dále, ale nejvíc asi Boston, no, v tomhle Boston vyhrává určitě u mě. A vím, že teď zase naštvu další část tady fanoušků a ti, co nevypili u toho Slavkovského, tak to vyplnou asi teď. Omlouvám se vám, prostě je nemám rád. Vyrovná se někdy Connor Bedard Connoru McDavidovi? Za mě prostě ne. Myslím si, že Bedard bude, jak se spekuluje, opravdu jako franchise player. O tom asi není jako moc pochyb nebo pochyb. Může si to cokoliv, ale má našlápnuto jako na to skvěle. Ale myslím si, že hráč jako Connor McDavid se bude překonávat hodně těžko a myslím si, že ho hodně dlouho nikdo nepřekoná jako v tom, co nakonec ještě dokáže. Takže Bedard bude skvělej, ale McDavid je zatím jenom jeden. Co říkáš na logo mistrovství světa 2024?
to bylo vlastně zveřejněné dneska, v den, kdy to natáčím, takže moje pocity jsou zatím takový jako neutřízený, že jsem nad tím jako ještě jako extra nepřemýšlel, ale jako není to dobrý asi úplně, nelíbí se mi to, tak bych to řekl. Na druhou stranu, po té marketingové stránce si myslím, že to splní jako skvěle, protože udělali něco, co je netradiční, originální, jiný, prostě vymyká se to v tom konceptu těch log hokejových turnajů z minulých let. A z marketingového hlediska to jako bude fungovat podle mě velice dobře, protože si to lidi jako zapamatují a celkově s těma emotikonama, jak vlastně představili ty pukotikony, vlastně tomu říkají, tak si myslím, jako, že to bude fungovat jako velmi dobře. Úplně si dokážu představit tam nějaký banery s těma jako smajlíka, jak budou mít lidi, a i na těch sociálních sítích se to bude dobře používat. A z tohoto hlediska si myslím, že to bude fungovat a splní to účel. Na druhou stranu si říkám, jestli je to úplně ideální reprezentace tak velké hokejové události, ale co už, no, jako mluví se o tom a to je asi cíl, takže asi v pohodě. Jaký to je být hokejista? To bych taky rád věděl a já teď už hokejista nejsem, jo. Já prostě nemám vlastně s hokejem nic společného, já jsem jenom hokejový fanoušek, takže nevím, zeptej se asi nějakého hokejisty. Plánuješ jíst na nějaký zápas tohto ročních mistrovství světa do Rigy? Jak už jsem říkal někdy na začátku toho videa, tak do Rigy jedu jako novinář, takže tam budu na všechny zápasy a možná připravím nějaký vlog. Vím, že to nebyla otázka právě, že jestli připravím nějaký vlog z mistrovství světa v Praze, tak to asi jo, ale to je ještě daleko. Ale pokud by byl zájem, tak bych pro vás zkusil připravit nějaký vlog z mistrovství světa teď v Rize. Budu tam mít jako asi docela dost práce, ale pokud se aspoň nějaký čas najde, tak bych vám chtěl přiblížit ten turnaj z pohledu novináře a přímo z toho stadionu, takže napište mi do komentářů, jestli byste o podobné video stáli a měli byste o to zájem. Já si myslím, že by to mohlo být hodně fajn a zase by vás to nějak jako obohatilo. Kdo je tvůj nejoblíbenější hráč? Hele, složitá otázka a hlavně já asi jako vyloženě nemám hráče, kterýho bych měl jako nejoblíbenějšího a nějak bych se zaměřoval. Já mám prostě tým, kterýmu fandím a fandím mu jako celku a nemám asi jako nějak hráče, kterýho bych měl vyloženě oblíbenýho. Jako obdivuju některé hráče, ale nejsou jako, nemám jednoho, na kterýho bych se jako nějak soustředil. Pokud by se zeptal třeba na naše hráče, tak takový jsou, třeba jako Martin Nečas a podobně, ale jako jinak takhle z těch všech hráčů, jako bych asi žádný jméno neřekl. No, každopádně to by bylo asi z těch otázek úplně všechno, co se mi nějak líbily. Pokud jsem na váš dotaz neodpověděl, tak se omlouvám, buď jsem ho minul, nebo se mi nezdál až tak moc zajímavý. A pokud tě to opravdu zajímá, tak nám klidně napiš do directu na Instagramu, tam ti můžu odpovědět, nebo klidně na osobní Instagram. A nebo si počkej třeba zase za měsíc, když zase natočím další Q&A a tam si můžeš zeptat znovu a třeba už ti na to odpovím. Každopádně to je teda z dnešního videa úplně všechno. Já vám děkuji za sledování. Pokud se vám líbilo, tak mu dejte like a pro více podobných videí určitě odebírej náš kanál. No a napiš mi určitě do komentářů, co si o tomhle stylu videí myslíš a jestli bys uvítal občas takové video a nějak tím jako obzvláštnit tu klasickou naši tvorbu. Takže napiš mi, co si o tom myslíš. Já vám každopádně děkuji za shlédnutí a těším se na vás zase příště. Mějte se hezky. Čau.